Koukám, že venku je ledovka jak Brno. Na to by vlastně jenom blázen. Zdarit! Ty poslouchej! Jdem si ještě skloznout, můžem tady nechat kabelí? Jistě, my vám je i odvezeme. Tak to je špica, totok. Slyším. Bobe? Mohl bys odvést z recepce všechny kabely? OK. I tam, kam nevedou žádné kabely, teď můžete mít neomezený pevný internet. Přidejte si ho do Magenty 1 i u vás doma a my vám ho dáme výhodněji.